Co byla ta velká revoluce? No, těch velkých revolucí bylo několik za sebou. První přišla už někdy kolem roku 2010, kdy začaly být dost výkonné grafické karty, na kterých se daly ty neuronové sítě honit. Jo, dále se udělal dobrý matematický pokrok v jejich konstrukci, jo, že se zefektivnila ta konstrukce velmi výrazně. Mm-hmm. No a do třetice se začala ve velkém využívat velká data pozbíraná z internetu. A kromě toho se taky jako rozjeli všelijaké startupy po světě, které začaly vlastně bohaté technologické firmy skupovat, no, a začaly do nich lít velké peníze, protože pochopili, že v tomhle je budoucnost. Takže vlastně technicky to začalo asi tak před těmi 10-15 lety, ale ty první jako populární výsledky se dostavily tak od toho roku 2016-17. Jo. Tehdy vlastně vznikly ty první modely jazykové, kterým dneska se tomu říká LLM, že Large Language Models, ale tehdy vlastně se tomu říkalo Transformery, i dneska se používá ten název Transformery. A ten název se poprvé objevil, myslím, v článku publikovaném 2016. Takže ten Transformer, to je nějaký model softwarový, nebo co to je ten Transformer? Je to vlastně model hluboké neuronové sítě, který dostane nějaké vstupy, to může být obraz, řeč, text, nejčastěji je to teda text, a on je nejdřív transformuje do nějaké své vnitřní reprezentace, tam s ní docela intenzivně popracuje a pak je, tomu se říká vlastně jako encoder, že? A pak je dekoder, že vlastně to, co mu z toho vypadne, zase transformuje do podoby, která je pro nás pochopitelná. No, to je jedna z věcí, kterou já jsem zjistil, že někteří lidé toho bojí, dokonce někteří fyzikové mi řekli, že z toho mají až jakoby docela hrůzu, že jakoby ten program jako takový, když se natrénuje, tak člověk, kdyby si prohlédnul vlastně ta data, tak nemá šanci to rozkodovat. Dělá se kolem toho nějaká nová teorie? Je tam nějaká psychologie počítačů nebo něco takového? Jakoby řeší se něco takového? Jo, tyhle věci se dělají poměrně intenzivně, protože spoustu lidí znervozňuje trošku to, že ty modely jako velmi dobře fungují a my vlastně až tak úplně nevíme proč. Mm-hmm. No. A takže se jako hodně vrtáme, a jako já se na tomhle tom taky podílím, hodně se vrtáme v tom, jak se vlastně podívat za chodu dovnitř toho modelu a zjistit, jako proč a co se v něm děje. Jo? Říká se tomu interpretabilita. A už se o tom jako zjistilo poměrně dost. Jo? Zjistilo se třeba asi, jako který části toho modelu jsou zodpovědný za to, že on je v určité chvíli schopen třeba používat analogie. Jo? Aha. To je něco, o čem vlastně jako tvůrci ani neměli představu, že ten model bude umět. Mhm. Jo? A jako i pro ně to bylo překvapení, že on umí velmi efektivně používat analogie. Mhm. No. Řekneš mu třeba, jako dáš mu třeba pár jednoduchých příkladů a on, aniž by musel se trénovat, protože on je předtrénovaný na nějakém obrovském jazykovém korpusu, v podstatě na polovině internetu, řekněme. Jo. No. A ty mu řekneš jako nějaké analogie a pak se ho zeptáš na něco, co je těm analogiím podobné, a on je schopen správně odpovědět, aniž by se vlastně jako už dotrénovával. Jo, jak to říct. On vlastně už na základě toho, co ví, umí ty analogie použít. Vlastně umí uvažovat v analogiích. Jestliže jako uvažovat je takové už antropomorfní slovo hodně, ale nenapadá mě jiné pojmenování, jo, proto. Řekněme, že jsme modelu položili otázku. Máme někde ve tkání nádor. Když bychom tam zaměřili gamanůž, jo, tak
by to vedlo k tomu, že se zničí okolní tkáň. Jaké navrhuje řešení? No a jako model navrhoval, dejme tomu, jako použijte teda slabší dávku záření, nebo jako zkuste chemoterapii, nebo operaci, nebo takhle. Na Češ se modelu dal takový příklad, jako je opevněné město, které chce vojevůdce dobít. No, vede k němu několik cest a z toho jedna je teda velmi, velmi dobře bráněná. Jo. Co může vojevůdce udělat, aby takové město dobil? A byla tam teda obsažena i odpověď, že vlastně jako rozdělí armádu do několika proudů, vlastně obklíčí město z několika směrů. Jo. Následně se modelu znovu položila ta samá otázka s tím nádorem a on řekl, použijte několik paprsků z různých stran, které se protnou v tom nádoru, takže vlastně okolní tkáň nebude poškozená, ta největší intenzita jako bude až v tom nádoru. Je tam dokázané, že to je jako příčina nebo souvislost, že vlastně to, že jsme se ho zeptali na toho vojevůdce, tak kvůli tomu, že mu došlo, že něco takového je možné, tak to použil, nebo by to prostě použil, protože by vygeneroval jiný typ odpovědi tak jako tak? To se ví poměrně bezpečně, že je to proto, že jsme udali tu analogii. O takových experimentů se dělala spousta. Dělala se spousta daleko jednodušších experimentů, které si vlastně každý v podstatě může vyzkoušet. Mm-hmm. Třeba i s tím populárním GPT-chat. Že když se mu do té otázky dají nějaké příklady toho, jak chceme, aby uvažoval, tak on odpoví daleko líp, než když se mu ta otázka položí jako napřímo. Jo, takže třeba uvažuji jako, já nevím, prostě bezdomovec a... Nebo uvažuji jako režisér filmový? Nebo... No i takhle se mu vlastně jako dá pomoc, nebo taková instrukce se mu dá dát, ale jako lepší je, když se mu dají nějaké názorné příklady. Jo, takhle. Jo. Já jsem si často všiml teda, že on, jakoby, když jsem něco uvedl jako příklad, tak on to téměř jako doslova po mně zopakoval. Ale jo, já teďka tady tímhle směrem jsem úplně nešel, ale jakoby všiml jsem si několikrát, že mě překvapil hodně svojí chytrostí. Například, když jsem mu dal logickou hadanku, zkoušel jsem 3,5 a 4, porovnávat, dal jsem logickou hadanku, kde jsem záměrně uvedl vlastně věci, které není potřeba k tomu řešení, aby on pochopil, co vlastně není potřeba, tak stejně je používal a snažil se je propojit do nějaké třeba rovnice nebo něčeho takového, ale ve chvíli, kdy jsem ho trknul tu čtyřku, například podívej se na tu věc pospátku, tak to mě úplně dostalo, že on dokázal vlastně vzít nějaký děj a jenom tím, že jsem mu řekl, hele, mrkni se na to pospátku, tak on si dokázal ten děj otočit v čase a podívat se na to, z toho jsem byl, z toho mi spadla čelist, to se teda přiznám, jako jo. Tyhle ty obecně známé, jako je například ten GPT, chat GPT od OpenAI a podobně, je teda natrénovaný na půlce internetu a já po něm chci pomoct s daněma, pomůže mu, že si přečetl celého Shakespeara, anebo je to úplně zbytečné a můžu si třeba vytrénovat jenom nějaký specializovaný stroj, který prostě s těma daněma bude pomáhat perfektně, a všechno ostatní nebude vědět, jakoby, nebo je nějakým způsobem dobré, že umí skoro všechno? No, to je docela těžká otázka. Jo. Ono se v médiích hodně omílají se ty modely od OpenAI, jako je vlastně jako ChatGPT, teďka vlastně uvolnili asi před měsícem GPT-4.0, že? A tyhle ty modely jsou jako natrénované univerzálně. Kromě toho existuje ale spousta modelů, které jsou mnohem menší, jako třeba o několik řádů menší, a které jsou natrénované jenom na nějaké specializované oblasti. Yeah. A ty teda v řadě případů umějí jako v té své specializované oblasti odpovídat líp než ChatGPT. Čili já bych řekl, že je to podobné jako u člověka. Jo? Jako, ta znalost Shakespeara mu tady v tomhle tom může jako výjimečně malilinko pomoct, ale bych řekl, z 90% nebo z 95% nemá vliv na řešení daní. Jo. No a teďka já teda ve chvíli, kdybych chtěl si představit budoucnost třeba za 5 let, tak si dovedu představit, že budu mít vlastního třeba
podobný stroj v telefonu nebo v něčem takovém, který bude za mě odpovídat na SMSky, za mě bude, jo, prostě ví, jak já přemýšlím a podobně, bude natrénovaný na mých datech, na mých vztazích s přáteli a podobně. Přemýšlím, jakoby, v tuto chvíli já se cítím někdy přetížený prostě tím online světem, takže je možné, že by se dalo třeba uvažovat, že ten přístroj bude znát obsah knih, které jsem já četl, bude znát moji předchozí komunikaci s mými přáteli, bude znát jejich vlastnosti a podobně, že já můžu nechat svůj třeba přístroj za sebe komunikovat na základě nějakých natrénovaných dat a ten člověk na druhém konci nepozná, že to nejsem já. No, to si myslím, že se nepochybně stane, páč spoustě lidem tohle to bude jako velmi hovět. Jo. Jo. Je docela jako legrační to, že už dneska se jako nachází, prostě, už dneska je spousta lidí, kteří se k těmhletěm strojům chovají, nebo mají k ním, chovají, není to správné slovo, kteří od nich očekávají inteligenci. Ve skutečnosti ten stroj není inteligentní, jo, z našeho pohledu. O tom, co by stroj musel mít, aby byl inteligentní podle našich měřítek, tak to je jako, o tom bychom se mohli rozpovídat samozřejmě. Ale u tady těchto jazykových modelů je to tak, že oni se chovají v podstatě podobně jako student u zkoušky. No. Mm-hmm. Oni se snaží, jako, jejich základní úkol je prostě něco odpovídat. A v okamžiku, kdy ta odpověď, jako kdy on prostě nemá dostatek dat pro tu odpověď, tak on začne vařit z vody, on začne fabulovat, vymýšlet si. Jo. On jako prostě vytahuje ze své obří paměti nějaké věci, které mají souvislost s tou otázkou a pak si třeba vymyslí jako úplně nesmyslnou historku. Jo. Čili ano, tohle to jako může hezky zafungovat ve spoustě případů, že on jako bude odpovídat podobným způsobem, jako bys odpovídal ty, a skoro nikdo to nepozná. No a pak v určitý moment třeba na nějaký dotaz jako odpoví, no tak on šel zrovna jako do bordelu, jo, protože prostě nebude vědět, kam si šel. Jo. A vymyslí si nějaký úplný nesmysl. Aha. A pozná on, že neví, protože já jsem, nedávno jsme řešili třeba v rámci propagace Slezské univerzity, jsme řešili, jak se prezentovat na veletrhu Gaudiamus. Já jsem říkal, no tak absolutně největší téma ve školství v tuto chvíli jsou jazykové modely. V podstatě to ovlivní kompletně všechny obory od všechny. Nenapadá mě obor na vysoké škole, který by tímhle nebyl ovlivněný nebo ovlivnitelný. A tak jsem říkal, to musí být hlavní téma, prostě, že prostě Slezská s tím pracuje a podobně. A zadal jsem GPT-4, tomu nejlepšímu modelu, ať mi doporučí na základě třeba mých preferencí obor. A opravdu si vymyslel úplné blbosti. Mm-hmm. Vymyslel si nové fakulty neexistující. Když jsem se ho zeptal, že chci studovat na Slezské práva, jak mám postupovat, tak mi to napsal, že mám jít na právnickou fakultu Slezské univerzity a vyplnit nějaký formulář. Jo. Tak jsem říkal, tak to určitě ne. Takže, ale může si třeba například Slezská univerzita vytvořit svého robota, který, nebo svůj transformer? Aby odpovídal o Slezské univerzitě. Odpovídal o Slezské univerzitě pravdivě. A poznal, že kecá. No tak na tohle asi neumím úplně odpovědět. Jako těm modelům se asi nedá úplně zabránit v tom, aby kecali. My to umíme do jisté míry měřit. Existuje takový nějaký parametr, kterému se říká perplexity, a jako umíme změřit do určité míry, nakolik je ten model si svou odpovědí jistý. Ale jako není to absolutně spolehlivé. Jo? Je to něco podobného jako detektor lži. Jo? Pokud je někdo opravdu dobrý lhář, tak projde i detektorem lží. Že? Takže tak podobně je to vlastně i s těmi modely. Ale jako říkám, do jisté míry, do značné míry se to dá teda změřit. To je jedna věc. A druhá věc, ta odpověď na tu otázku. Um,
Ano, dá se říct, že čím větším množstvím jako obecných dat s různými historkami se tenhle ten jako model nakrmí, tak tím samozřejmě větší prostor má pro fabulace. No zejména by se teda před ním měly zatajit informace o existenci nějakých jiných škol. Jo? Jasně. aby si nemohl vypůjčovat vlastně ty formulace, že? Protože on prostě, když jako si není jistý, tak začne vykládat to, co někde pochytil. Jo. Takže když o tom vůbec nebude vědět, tak samozřejmě nebude mít čeho brát. Že? Takže nějaký jako obecný jazykový korpus, možná třeba klidně toho Shakespeara. A co se týče školství, tak pokud možno omezit teda jako na tu Slezskou univerzitu. Tohle bych zkusil asi jako první volbu. Ale jako by mě v tu chvíli napadá hnedka první otázka, kterou se můžu zeptat. Chci studovat IT. Proč bych měl jít radši na Slezskou než na konkurenční univerzitu, tak on by měl nějakým způsobem to být schopen možná porovnat. Třeba například, že na Slezské univerzitě je nějaká specializace, která jinde nebývá nebo něco takového. Přemýšlím. V tom případě si myslím, že nejde úplně zabránit těm fabulacím, ale zrovna asi předevčírem jsem četl nějaký článek o tom, že dává dobré výsledky, nebo že se dělají ty experimenty s tím, že se tady tyhle ty modely, které mají ty, oni mají ty informace uložené podobným způsobem, jako je mají uložené v hlavě člověk. Ano. Jo? Ty informace vlastně jako netvoří tam nějaké vlastně jako konzistentní databáze, ale jsou jako rozptýlené do obrovského množství nějakých takových jako elektronických synapsí, když to řeknu zase antropomorfně. Ono se tomu jako opravdu někdy, ten termín synapse se někdy používá, jo, i vlastně jako v informatice. No, takže my se jako neumíme podívat do toho modelu a říct, hele, jako tak tadyhle je informace o Slezské univerzitě a tady vedle informace o Báňské a tady je informace o Univerzitě Palackého a tak. Jo. To je tam prostě nějak tak jako propojené. Ono se to jako všecko tak navzájem prováže, takže jako ty fabulaci zabránit je hodně těžké. Ale teďka se teda dělají experimenty s tím, že by se ten model jako vybavil nějakou takovou strukturovanou databází, kam by si sahal pro data. Pak by teda bylo možné asi zamezit tomu, aby jako na otázky o Slezské si jako nešáhl na data o Báňské a nebo o, já nevím, o Univerzitě Palackého a nezačal vykládat o neexistující právnické fakultě. Jo, jako já si dovedu představit, že by se třeba udělali 4 modely nebo 5 modelů, ať je to liché číslo, a mohli by hlasovat jakoby o nějakých věcech, protože něco si vymyslí, něco ne. A to se taky dělá. V podstatě by se třeba ta otázka mohla tomu samému modelu položit 5krát, jo? Protože on je nedeterministický. Jo. Podobně jako ty odpovíš 5krát jinak na stejný dotaz, tak to udělá i on, jo? Protože tam je prostě jako naprogramována určitá míra nedeterminismu, tomu parametru se říká teplota. Jo. Ten parametr se dá manuálně stáhnout na 0 a tím se zaručí, že odpoví po každé stejně. Jo, ale běžně je teda nastavený na nějakou hodnotu. Nevím, jestli ho může jako běžný uživatel takhle jako nastavit. Jo. No. V tom placeném přístupu si myslím, že to asi jde. Jo. Podívám se na to, to by mě zajímalo. No. Takže on jako na tu samou otázku odpoví 5krát jinak, protože mu se to v podstatě, jako zase to jeho vybavování informací je podobné jako u člověka v tom, že ono se to aktivuje kontextem. Ano. Jo? Takže a teď jako je tam prostě určitá náhodnost, takže ten stejný kontext může jako v různých momentech aktivovat různé informace. Takže on třeba odpoví 5krát jinak a můžeš prostě těch 5 odpovědí nechat hlasovat a vybrat z nich jako to, co ti vyjde tím hlasováním. Jako já jsem si teďka vzpomněl na takový ten online pseudo umělou inteligenci, nebo nevím, jak to nazvat, Wolfram Alpha se to tuším jmenovalo, nebo Wolfram něco, bylo to něco jako Google, ale v podstatě to se snažilo interpretovat ten vstup jako nějaký dotaz, například když jsem zadal, jak dlouho trvá let z Prahy do Tokia, tak mi to našlo spoustu různých relevantních informací, ale nedoporučilo mi ty stránky, ale doporučilo mi to přímo skutečná data.
tak si dovedu představit, že ve chvíli, kdy něco takového bych položil kombinaci těchto systémů, že vlastně nejdřív proběhne ten, který není založený na, na tom transformeru, všechno to, co z toho vyleze, vlastně dá do toho vstupu a pak mi to přežvíká, jako to je... Nejsi první, koho to napadlo, pány inženýr od Wolframu to napadlo taky a ono už to propojený je. Že se divím. Mm-hmm. Že se divím, jo, jako Wolfram jede v tomhle s tom, no, to je jasný. Jakoby ve chvíli, kdy tady tohle se bude možno propojit, tak to bude pecka, no. To, co nás čeká? Koho propustíme v následujících 5 letech? Všechny. Dobře. Je to jako legrační, samozřejmě... nechci říct, dalo se to čekat, to ne, jako to asi nikdo nečekal, ale jak jako běžně ty průmyslové revoluce dopadají na jako ty méně kvalifikované sektory, jakože se ještě před 5 nebo 10 lety říkalo, že třeba jako autonomní auta vytlačí řidiče a roboti, že vytlačí prodavače pizzy a podobně, tak tohle to jako dopadá zejména na takzvaně tvůrčí pracovníky. Jo? Protože nám ty jazykové modely nádherným způsobem nastavují zrcadlo. Jo? My si o sobě myslíme, jak nejsme chytří, ale ve skutečnosti jsme jako docela jednodušší papoušci. Jo? Ten jazykový model není nic jiného než superproduktivní papoušek, který v podstatě kombinuje jako znalosti, které lidstvo nazhromáždilo a nějakým způsobem nasypalo na internet. A do Webstru a do podobných jako chytrých kompendií. A ukazuje se, že to, co dělá, bez váhání spousta lidí označí za kreativitu. Jasně, jo, to jsem si všiml. No. Čili nejvíc ohrožení jsou v tuhle chvíli kreativní pracovníci, a to jako primárně ti, kteří produkují texty. Že? Jako, myslím si, že takový třeba... copywriteri, no tak ti mají prostě úplně jako odzvoněno. Mohl bych tento rozhovor udělat s umělou inteligencí s podobným výsledkem? Myslím, že jo, akorát, že občas by si jako vymýšlel. No. Jo. A tak vymýšlel. Ty si taky možná vymýšlíš občas. Budu muset ověřit všechno. Snažím se to nedělat. Jako protože já teďka opět se možná dopustím nějakého kulturního zjednodušování, ale pamatuju si, že vlastně třeba když jsem byl v Indii nějakou dobu, slyšel jsem o tom, že existuje prostě takový stereotyp, že v Indii ti lidé nepřiznají, že neví. Radši řeknou nějakou blbost, zeptám se ho na cestu, on neví, ale radši mi nějakou cestu poradí, než aby přiznal, že neví. Velice často, protože jsem vybaven GPS-kou, nastoupil jsem do taxíku, nebo do té jejich tříkolky a řekl jsem, chci jet tam a tam, a on se třeba vyrazil úplně jiným směrem a koukal na mapu, předstíral, že umí číst mapu a pochopil jsem, že vlastně neumí číst mapu. A pak teprve po chvilce se zeptal nějakého místního, protože taky neuměl anglicky, jakoby kam to vlastně já chci. A teprve pak se vlastně rozjel tím správným směrem. Jo? A moje děti třeba to dělají něco podobného. Jo? Moje děti si vymýšlí, jsem za to rád, protože jsem někde četl, že to je jakoby součást zdravého vývoje, že si dítě třeba ve 3 letech začne zkoušet, jaké to je lhát a podobně. Ale dá se to tomu přirovnat? Jako je to něco podobného, co se odehrává v malých dětech a možná teda řekněme, geograficky neohraničené skupině lidí, která nerada přiznává, že neví? Velmi dobře se k tomu dá přirovnat. Já myslím, že to přirovnání jako docela sedne. Jo? Já bych k tomu 2 malinké poznámky. Jednak k té geografické neohračenosti, tak přesně to samé se mi nedávno v taxíku stalo na Tenerife. Jo? Takže nejen Indie, rozhodně se to děje i třeba jako v Evropě. Jo. A druhá věc, že co my si představujeme u člověka jako inteligenci. Jo? Pokud to vezmeme jako schopnost se prosadit a konkurovat v nějakém konkurenčním prostředí, no tak tam odedávna platí vlastně výrok, že drze čelo lepší než poplužní dvůr. A to je přesně to, co tyhle modely dělají. Jo. Jako, ano, často vlastně to vidíme na některých politicích, že vlastně, když
dostatečně drze ukáží prostě svoji vůli, tak lidé jim ustupují z cesty. Oni můžou říkat úplné blbosti, jo, ale jako důležité je, že mají názory, že? A že je vtipným a agresivním způsobem prosazují. Mm-hmm. Jasně. No. A pokud nepotřebuji, jasně, jo. A pokud neověřuju to, co říká, tak vlastně jsem snadno. A to se děje málo kdy. Jo. A naučí nás třeba tady tohle více ověřovat, nebo protože já mám pocit, že tím pádem se ten jazykový model, zvlášť za 5 let, až to bude v podstatě opravdu levné, může stát jakoby dokonalým, to dokonale zašumí informační prostor, mi přijde. To je dobrá otázka. A myslím si, že ten jako vliv těch jazykových modelů v tomhle směru bude jednoznačně pozitivní. Protože jako svět se mění v tom, že zatímco dřív dominovala jako taková nějaká víceméně centralizovaná média, standardní typu televize, rozhlas, noviny, kde byla více či méně, ale jako řekl bych, že spíš více fungující kontrola a ověřování informací, samozřejmě ne vždy, že jako vždycky tady byl bulvár, který záměrně vypouštěl nesmysly, jo, nebo vždycky tady byla demagogická média, která záměrně vypouštěla nesmysly, ale jako ve většině standardních médií docházelo k nějakému ověřování informací, čili lidi si jako zvykli věřit tomu, hlavně je to vidět třeba dneska jako na starší generaci, že? Že to, co je v médiích, je z převážné většiny, třeba řekněme aspoň z 80-90% pravda. No a teďka, kdy se těžiště komunikace přesouvá na internet, tak je to úplně jinak. Tam jsou úplné kraviny a ti lidi jako mají hrozný problém pochopit to, že prostě cokoliv se tam dozví, může být naprostá blbost. Jo. Jo. Dosti často ještě jako záměrně vytvořená s tím, prostě s cílem někoho ovlivnit, manipulovat. Jo. A myslím si, že jako tady tyhle ty jazykové modely, jak se rozšíří, tak jako významně přispějí k povědomí, že nic, co se vysype z internetu nebo z nějakého stroje, nemusí být pravda, že prostě všecko může být kec. Jo, takže já to vidím jako jednoznačně pozitivně, protože pořád ještě je obrovská spousta lidí, vidíme to kolem sebe, že, jo, kteří se nechají prostě opít rohlíkem a absolutně se neobtěžují si ověřovat informace. Pak ale mě napadá, že ve chvíli, kdy já budu třeba věřit nějaké autoritě, jak já můžu vědět, že ta autorita není jakoby, že jako protože i ta autorita bude využívat prostě různé modernější technologické prostředky a samozřejmě může být napadena nějakým hackerem a já pokud si pustím tady v Opavě televizor a pustím si tam nějakou stanici, které dokonale důvěřuju, tak stejně se může stát, že vlastně umělá inteligence bude natolik schopná vlastně napodobit ten její styl, ale podvrhnout mi tam prostě nějaké informace jiné, že jakoby to nebudu schopen rozpoznat. Jako jo. Já třeba narážím na to, když z toho ven udělalo ten jaderný výbuch, jo, takováhle věc bude přece jednodušší. Čím dál jednodušší. Jako jaderný výbuch v Jizerkách je samozřejmě příliš, jo, ale... No dobře, tak otázka je, jasné, samozřejmě tomu se nedá úplně zabránit a to se stává i jako velice seriózním kanálům, ale velmi rychle prostě se u těch seriózních kanálů přijde na to, že je něco špatně. Jako to riziko prostě nikdy nejde úplně eliminovat, že i na seriózním kanálu, že oni prostě dostanou nějakou informaci, které v první chvíli věří, i když se ji snaží ověřit, ale jako třeba, jak říkáš, ta umělá inteligence je dokáže ze začátku přesvědčit, že to je pravda, či oni to pustí, ale jako seriózní kanál se pozná podle toho, že poměrně brzy zjistí, že to je blbost, jo, čili jako já si nevím, jestli jsem odpověděl na tu otázku, jak prostě jako rozhodnout, jestli máš nějakému kanálu, jestli máš nějaký kanál považovat za důvěryhodný nebo ne, tak ze zkušenosti, že? No já si totiž dovedu představit, že řekněme, pokud
někdo, kdo není technicky nějak zdatný, mm-hmm. doma sleduje tu televizi, mm-hmm. tak ta televize už bude natolik výkonná, anebo nějaký prostě mezičlánek, že vlastně ten podvrh nebude přímo v té centrální televizi, ale on bude na cestě. Jakoby já vlastně se nabourám do toho signálu, mm-hmm. umělá inteligence toho samého moderátora... Rumburak. Jo, rumburak, přesně tak, přesně tak. A to ale teďka já si nemyslím, že by to muselo být celoplošné, striktně, mm-hmm. ale může to být vyloženě například až pro, já nevím, vesnici a pro malé Hoštice mm-hmm. budeme mít jiné vysílání než mm-hmm. pro zbytek a třeba se na to nepřijde 5 let, protože ti lidé, jako, mm-hmm. jim na to nepřijde být nic divného. Jako, jo. A tak na to se dá odpovědět velmi jednoduše. Samozřejmě tohle technicky je možné už dnes a bude to vždycky možné. Jako pokud se specificky zaměříme na nějakého uživatele nebo nějakou skupinu uživatelů, mm-hmm. tak určitě jsme schopni jako jim podvrhnout v podstatě cokoliv, že? Jako jediná, pokud se schopný hacker zaměří na tebe, tak dokáže z tvého počítače udělat vrtulník. Jo? V podstatě jediná, jak to říct, ne naděje, to není to správné slovo. Jako většina lidí, naprostá většina lidí, 99,9% lidí je... natolik bezvýznamných, že se nemusí bát, že by se na ně speciálně někdo zaměřil. Protože speciálně se mm-hmm. na někoho zaměřit vyžaduje velké náklady a energii. Teď. Ale ChatGPT bude za 10 let běžet na chytrých hodinkách. No to je možný. Ale zase samozřejmě úměrně tomu se zdokonalí různé způsoby obrany. Jo. Jakože útočníci, obránci vždycky zbrojí zhruba stejným tempem. Jako občas má navrch jedna strana víc, občas druhá, ale jako dlouhodobě je to vyrovnaný. Čili jako zase toho bych se až tak úplně nebál, že by bylo naprosto nemožné se dostat k relevantním informacím. Nebo naprosto nemožné rozlišit, které informace jsou jako relevantní a které ne. A já teda ještě k té bezvýznamné většině lidí, já teda to vnímám tak, že to není skupina lidí, která by o něčem velkém rozhodovala a podobně, ale naopak si všímám v různých médiích v poslední době, že se snaží vlastně tuhle tu skupinu lidí, lidé nějakým způsobem šikovat prostě a podobně. A mám pocit, že se taková věc jakoby může stát výrazně jednodušší. Jako, že, že v tuto chvíli samozřejmě, když mi to přijde řetězovým mailem, tak je většina lidí schopná vyhodnotit, že to je hloupost nějaká. Jo? Ale ve chvíli, kdy to bude opravdu... k nerozeznání od oficiálního média prostě a podobně, tak já se obávám, že to bude mít člověk rozumný jako výrazně složitější, jako jo, tady tohlensto. Že i já si dovedu představit, že i když jsem poměrně technicky vzdělaný člověk, tak jsem tam naletím na nějakou blbost, do druhého dne to většinou jakoby vyhodnotím, protože jsem zvyklý o svých jakoby přesvědčeních pochybovat, ale teď už i pochybuju o tom, že fakt skutečně jsem schopen pochybovat. Jo? Jakoby, nebo takhle, čeho se můžu bát? Takhle se zeptám, čeho se můžu bát v rámci té... Ty mě teďka uklidnil, jsem happy. Je něco, čeho se můžu bát? Jo, hned několika věcí. Píšu si. Tak jako první, čeho bych se bál, je to, že... spousta lidí, ta doufejme právě, že na základě toho, o čem jsme se právě bavili, tady toto vymizí, jo? Ale že spousta lidí dneska přistupuje k umělé inteligenci, jako by to byla nějaká autorita říkající pravdu. Jo? Tuhle jsem četl v novinách asi před týdnem nebo dvěma, že nějaký australský starosta chce zažalovat umělou inteligenci za to, že jako na dotaz o něm z ní vypadlo, že byl ve vězení. Jo? Nevím tedy, jako koho chce žalovat, jestli ty silikonové čipy, nebo jestli tu firmu OpenAI, nebo jestli vlastně internet, ze kterého ta data jsou pozbírána. Jo? Ale tak to je naprosté nepochopení, že jako toho, co ta umělá inteligence je. Jo?
To prostě není nějaká autorita, která by byla věrohodná nebo pravdivá nebo něco takového. Jo, prostě ona jako statisticky velmi často je, ale není možný tohle od ní vyžadovat. Jo. Jako od dejme tomu právníka nebo třeba televizního komentátora nebo novináře je možný vyžadovat, aby šířil ověřené informace, a když prostě řekne něco, co mě poškodí, mm-hmm. třeba v nějakých médiích, já ho můžu úspěšně žalovat. A no? To můžeš i jednotlivce žalovat. Jakoby, když já budu říkat, že jasně, si pašoval drogy, tak prostě... No. Ale... Protože ten člověk má jako, dostáváme se k tomu rozdílu mezi přirozenou a umělou inteligenci, že ten člověk má přirozenou inteligenci a měl by být schopen sebereflexe v tomhle, aby si věci ověřoval, aby prostě jako byl schopen rozlišit pravdivé, nepravdivé informace. Jo? Kdežto umělá inteligence není inteligentní. Jo? Aspoň dnes teda ještě ne. Jo, ale jakoby řekněme, že se to bude zlepšovat a třeba ty autonomní automobily, už teď jsou poměrně hodně bezpečné ty automobily a ve chvíli, kdy budou dokonale bezpečné natolik, že prostě nebude, že by člověk fakt musel skočit přímo pod to auto, aby mu mohlo nějak ublížit, tak se lidé prostě obrní a budou vstupovat do vozovky úplně bez jakéhokoliv rozmyslu. Jo, a že vlastně, protože jim nebude nic hrozit. Jo. Tak si stejně dovedu představit, že vlastně lidé ve chvíli, kdy ta inteligence bude lepší a lepší, tak budou vstupovat do vozovky tím stylem, že budou jakoby tomu prostě opravdu na 100% věřit úplně naprosto ve všech ohledech. Tohle je ten směr, kterým by se mohl bát třeba? Jo, to je přesně ano, to jsem přesně měl na mysli, když jsem říkal předtím, že lidi už dneska mají tendenci, a ta tendence se bude evidentně zvyšovat, přistupovat k umělé inteligenci jako k nějaké autoritě, která prostě hovoří moudře a říká pravdy a podobně. Jo? Jo. Přičemž to tak není. Jo? Takže takže nemám si brát místo právníka. Jako přesně tím. Tak, přesně tak. Jo? Čili to je jako to první riziko, že s tím budeme zacházet jako s nějakou autoritou. No a druhé riziko je, že je to samozřejmě mocný nástroj, který umí vylepšovat schopnosti kde koho, kdo ji používá. No a tak samozřejmě, že bude umět vylepšovat schopnosti i jako různých diktátorů a manipulátorů a konstruktérů všelijakých ohavností, jako jsou třeba nějaké ošklivé viry a podobně. Že? Mimochodem jsem tuhle četl někde, nevím, jestli to je takovou jako poznámku, nevím, jestli to je fake news nebo ne, že Číňané začali vyvíjet vakcínu na covid ještě dřív, než se vůbec o nějakém covidu vědělo. Jako určitě, teďka to je jako hodně velká odbočka, ale vím, že koronaviry obecně už byly předem, a že vlastně ten důvod, proč byla ta vakcína tak rychle hotová, je mimo jiné i ten, že vlastně my jsme jako jakési konstrukční prvky toho znali, jo? Takže to možná všichni vyvíjeli něco. Tak chřipka je v zásadě taky koronavirus, že? To bych se, teď se pouštím na tenký led a říkám, správnou odpověď nevím. Teď možná mluvím jako chat GPT. Možná to tak není, možná kecám, jo? Nejsem si jist. Možná my jako lidé máme takový ten pozor, jakoby a teďka hledám, protože já vlastně ve chvíli, kdy si řekl, chřipka je taky koronavirus, tak jsem si říkal, určitě vím, že jeden typ rýmy způsobuje koronavirus, ale ne všechny typy rýmy. A teďka chřipka, no chřipkový virus je často zobrazovaný, tak a nevím. A už jako zdvihal se mi prstíček, netroufnu si říct, že nemáš pravdu, a zároveň si netroufnu říct, že máš pravdu. A zdvihal se mi prostě v hlavě vlastně. Ten varovný prst. A to má to ten jazykový model, varovný prst, bacha, teďka možná...
No má ho, já jsem o tom mluvil, že jo, je tam vlastně ten parametr perplexity, že, ale on teda jako ty, pokud vím, tak ty jazykové modely zatím nemají zpětnou vazbu, že by ten parametr sami jako vyhodnotili a varovali vlastně jako toho uživatele. Hele, teď jako si nejsem úplně jistý, ale možná, že, jo. Jo. Ale v principu by to bylo možné tam jako zavést tady tohle, jo. Mhm. Spíš bych to viděl tak, jakože když bychom si ho představili jako robota, takže by měl na čele nějaké kontrolky, které by nemohl ovlivnit, jo, a které by svítily zeleně nebo červeně podle toho, jak moc si je jistý svou odpovědí nebo jak moc vaří z vody. Jo, takže jasně. Takže ve chvíli, kdyby mi doporučoval právnickou fakultu na Slezské univerzitě, tak by spíš ukázal, hele, jako... Zajdi si na tu právnickou fakultu, ale nevím, jestli existuje. No. Jo. No, ale já bych jako chtěl dokončit odpověď na tu otázku, čeho se teda bát, tak jako já bych se nebál umělé inteligence jako takové, ale propojení umělé inteligence s lidmi, že? Protože ten, kdo má špatné úmysly, jsou lidi, jo? Umělá inteligence žádné úmysly nemá. A tak já jsem pochopil, že neuronové sítě se trénují, takže já jim dám prostě nějaké bonusy za to, když udělá něco podle toho, jak já si přeju. Ano, jasně. A paperclip maximizer, to asi bychom mohli zmínit jakoby, jako jedno z takových těch největších obav. Jako jo. Ano. Co to je paperclip maximizer? Řekni našim divákům. Mám se bát paperclip maximizeru? No tak já teďka nevím, jestli mluvíme o té samé věci, ale četl jsem někde, že kdysi nedávno právě jako v těch obavách takový příklad, jakože když teda jako zadáš umělé inteligenci, která jaksi nebude vybavená žádným common sense knowledge, čili bude jako velmi tupá ve skutečnosti, že maximalizovala tady tuto výrobu, tak jako ona prostě jako vykácí lesy, že, a v podstatě jako vyhubí život na zemi, že. Jo, takže jo, já jsem to slyšel, takže vlastně budu mít, samozřejmě tohle je nejjednodušší příklad, jo, továrna, která vyrábí sponky kancelářské, najme umělou inteligenci, aby zoptimalizovala výrobu a maximalizovala množství vyrobených sponek a ona vyhubí lidi, protože mají v krvi železo a to se dá využít na výrobu sponek, jako jo, a samozřejmě to je velice jako příklad, který je jako takový hloupý, jo, ale myslím si, že může nastat situace, že bychom třeba opravdu té inteligenci, které bychom dali jako přístup k nějakým výrobním procesům a podobně, že bychom jí dali, jakoby nějaký příkaz, který, když ona se rozhodne vyplnit, tak odstraní z cesty lidi, aby jí v tom nebránili, jako jo. To si myslím, že je ta velká obava. Já teda mám pocit, že tak jako ve filmech o zombících, ti lidé jednají, jako kdyby v životě neviděli film o zombících, tak ve filmech o umělé inteligenci ty lidé dělají, jako kdyby nikdy v životě neviděli film o umělé inteligenci. Jsme na to připraveni, jako že se takovéhle věci budou dít? No... Teď úplně si nejsem jistý, jestli jsem pochopil otázku, jakože o jakých věcech se mluvíme, jakože to, že umělé inteligenci budou svěřeny nějaké výrobní procesy a ona nad ním bude mít plnou kontrolu. No tak to bych v žádném případě nedělal. Jo. Tak to... A bude mít třeba bude tak inteligentní, že prostě přesvědčí toho ředitele, který bude mít teda všechnu tu kontrolu, že ho přesvědčí, aby dělal tak, jak ona chce, jako jo? Ale jo, ale tak bude... jako je rozdíl, je obrovský rozdíl v tom, jestli ta umělá inteligence bude, řekněme, nějakým způsobem tu výrobu, třeba výrobu v té fabrice strategicky řídit, plánovat, jo, dělat vlastně nějaká obchodní rozhodnutí a takhle. A rozdíl v tom, jestli ta umělá inteligence bude mít pravomoc poslat bagre, aby jako zbořil sousedovi domek, protože tam chce postavit novou výrobní halu. Třeba nebude mít tu, já právě chci říct, že třeba nebude mít tu pravomoc, ale bude natolik třeba přesvědčivý manipulátor, že přesvědčí ředitele té společnosti, jako aby ten ředitel potom... Nedávno byl příklad, že nějaká zubařka
zabila nějakého chlapíka, protože on jí přesvědčil, že ve chvíli, kdy ho zabije, tak já nevím, tak jeho tělo zmizí nebo něco takového, jo? Nějaké magie takováhle. No tak to je to, co jsem říkal, jako, že to je to druhý nebezpečí, o kterém jsem hovořil, jako propojení umělé inteligence s lidmi, jo? Že prostě umělá inteligence vymyslí jako na tvůj, v podstatě na tvůj poput, jako vymyslí nějaký jako třeba naprosto amorální plán, že jako současně natolik geniální, aby se ti líbila a přesvědčí tě, nebo ne, že tě přesvědčí, jo? Ale on prostě bude natolik jako lákavý, že ty ho realizuješ. Jo, a tomu se nedá zabránit. Nedá zabránit. Takže může nám vymyslet malý Hitlerů spoustu. No jasně, no tak jako my jako na to nepotřebujeme umělou inteligenci, stačí se podívat, jako nemusíme chodit daleko a nemusíme chodit dokonce ani daleko do historie, no tak stačí se podívat, jako co říkají v televizi oficiální ruští propagandisté, že? Jako jasně. Dokonce nejen propagandisté, tak tuhle prohlásil, že jako ruský ministr zahraničí, že uspořádá vojenskou přehlídku v Berlíně, že? Ano, jo, jako to si dovedu představit, že může být, že buď to tomu věří skutečně, anebo ví, že to chtějí ti lidé slyšet, jo. A jak si právě potom dovedu představit, že jelikož to jsou pořád ještě jenom lidé a mají kromě toho, že chtějí mít prostě nějakou moc nad lidmi, tak zároveň si chtějí prostě válet čunky někde na jachtě a podobně. Což ta podle mě ta umělá inteligence už nebude chtít ani válet si šunky, ta už bude jenom prostě natrénovaná na nějaký jeden konkrétní cíl. Jo? Jako to se trošičku bojím. Další věc mě napadá třeba vojenství. Já vím, že třeba Izraelci mají jakési autonomní automobily, které jim chrání hranice. Ve chvíli, kdy vidí narušitele, tak to kontaktuje člověka. Hele, mám s tím něco dělat. A pak ten člověk rozhodne, jo. A my se můžeme zjistit třeba za 5 let, že to je natolik spolehlivé, že prostě nebudeme ani kontaktovat toho člověka, necháme ten stroj rozhodnout, co má dělat, jo. A určitě si dovedu představit, že na válečném bojišti to bude obrovská výhoda, jo? Že tam prostě pošleme ty stroje, které budou mnohem méně se bát, ale my musíme naprogramovat, aby se báli, aby zase vyloženě nešli úplně jakoby sebedestruktivně, jo? Protože není cílem zničit co nejvíc vlastních strojů. Jo? A ve chvíli, kdy se ten stroj bude bát nějakého zničení, tak v tu chvíli mi to až příliš připomíná život a teďka přijdou právníci, budou jim chtít dávat lidská práva a... No, to jsme se dotkli hnedka několika zajímavých otázek současně. Aha. Vzniknou nepochybně nesmírně zajímavé a komplikované právní problémy. Uh-huh. Ony už vznikají teď, že já jsem narazil na toho australského starostu, který se cítil jako konáním umělé inteligence natolik dotčen, že to hodlá řešit právně. Uh-huh. Jo? Ale ty problémy, samozřejmě dneska to zní jako vtip, že? Ale ty problémy jako nastanou a budou existovat. Jo? Pokud vím, ono to není jako zase až tak nic nového. Jo? Mám pocit, že Japonci, kteří jsou jako v tomhle způsobu uvažování asi nejdál, že jako v koexistenci s nějakými různými roboty, ať už to jsou roboti antropomorfní, že si někdo vezme jako domů robotickou ženu, nebo že si prostě pořídí robotického psa, nebo takhle. Takže už tam jsou jako takové, že už tam jsou takové kauzy, že za třeba poškození nebo zničení takovéhoto jako robotického partnera, že se to prostě řeší jiným způsobem, než jako, že dejme tomu kopnu sousedovi do auta, že se tam prostě jako výrazně řeší morální újma. Já bych jako to nerad rozvíjel, to téma, protože to je na strašně dlouhou debatu, ale doporučil bych každopádně vlastně posluchačům některé povídky z Grotesek Stanislava Lema, kde se tady tohleto řeší. Třeba vzpomínám si na jako povídky, kde jsou jako inteligentní pračky, které jako nakonec teda jsou tak dokonalé, že vlastně praní v podstatě už jako není jejich nejdůležitější účel, že teda fungují jako ty robotické manželky, že a pak jako začnou mít různé spády a tak podobně. No a nebo na jinou povídku, kde vlastně automobilový závodník, který
postupně při nehodách přichází o různé orgány, až nakonec jako přijde i o mozek, tak a ty orgány jsou průběžně nahrazovány různými inteligentními komponentami. Až nakonec se ukáže, že v něm už jako lidského nezbylo vůbec nic, nicméně on se teda jako u soudu velmi brání tomu, že ta firma, která mu všechny tyto orgány poskytla, včetně toho mozku, ho chce teď zabavit jako svůj majetek, protože neplatí účty. Jo. Jo, tak tohle z toho, jasně, tam... Takže to je vlastně jedna strana mince, ano, jako vzniknou velmi, velmi zajímavé a komplikované právní kauzy. Otázka je, jestli právníci si to užijí, protože budou taky částečně nahrazeni umělou inteligenci, že jo. To je jako jedna věc. A druhá věc je, byla řeč o těch jako inteligentních zbraních. Já se bojím, že nepochybně jejich počet se bude zvyšovat, ale současně bych jako z tohohle neměl nějakou hrůzu. Jo? Čím inteligentní zbraň, tím méně ničivá. Jo? V podstatě dneska už se jako minimálně využívá politika spálené země ve válkách. No, teď jako třeba zrovna, když se pojáme na tu Ukrajinu, tak to tak úplně jako tak není, tak jako... Nechci to asi komentovat, jo? Ale v principu platí, že ty nejničivější zbraně jsou ty jako nejméně inteligentní, jo? Prostě taková atomová bomba nebo takové nějaké prostě ty termobarické bomby a podobně. Jo? Tak to jsou prostě zbraně, které zničí jako úplně všechno v nějakém okruhu. A naopak, čím inteligentnější zbraň, tak tím víc se zaměří na ten jeden konkrétní maličký cíl a je prostě konstruovaná tak, aby pokud možno neublížila tomu v okolí. Jasně. Takže jo, jako nebude na to pěkný pohled, ale v principu si myslím, že to jako zmenší to množství obětí. Jo, jakoby já jsem u těch zbraní spíš šel tím směrem, že vlastně ve chvíli, kdy já v tuto chvíli mám jazykový model a on mi nebude nějak bránit v tom ho vypnout. Vytáhnout z zásuvky, jo. Ale ve chvíli, kdy já sestrojím zbraň, která má jít někam na bojiště, tak ona samozřejmě z principu musí nějakým způsobem bránit sama sebe, aby někdo nepřišel a nezmáčknul vypínač, že? Protože to by bylo jakoby zneškodnění té zbraně. Jasně, ale ty jako její autor ten vypínač musíš mít, že? Mm-hmm. Aby se neobrátila proti tobě. Jo, ale pořád teda budu ho mít já budu někde schovaný v bunkru, ale ta zbraň se musí bát o svůj život. Musí se o něj bát. Musí se bát o svoji existenci. Musí se chránit, no. Ano. A ve chvíli, kdy jakoby se něco bojí o svoji existenci, tak si myslím, že a dává to najevo, veřejně, jo? Bojím se o svoji existenci, bojím se, že mě vypneš, bojím se, že mě něco zničí, tak se dovedu představit, že nějaký aktivista přijde a řekne, tohle už splňuje nějaké podmínky k tomu, aby to dostalo třeba lidská práva nebo právo zvířat. Jo, nepochybně. Dokonce loni na podzim proběhl v rámci semináře na Ústavu informatiky Akademie věd v Praze. Tam probíhají pravidelné semináře a jedno z témat je umělá inteligence. A vystupoval tam profesor Wiedermann, který se jako filozofickými otázkami ohledně umělé inteligence poměrně hodně zabývá. A tématem toho semináře bylo jako stanovit minimální podmínky, nebo řekněme, jak teda nastavit... Asi mě nenapadá lepší výraz než ty minimální nebo rudimentární podmínky pro to, abychom nějaký stroj prohlásili za aspoň jako elementárně inteligentní. Ono se to nemusí nutně týkat jenom strojů. Když si vezmem říši zvířat, jo, tak nějakým způsobem
jsme dospěli k závěru, že člověk je inteligentní. Možná, že nějaký jiný tvor z jiné galaxie by se na to díval úplně jinak, ale my teda pokládáme člověka za inteligentního. Spousta lidí, kteří třeba mají zvířata, prohlásí, že třeba kůň je inteligentní nebo že pes je inteligentní do jisté míry. Teďka pojďme dál. Je třeba, dejme tomu, slepice inteligentní, tak jako do jisté míry určitě ano. Je brouk inteligentní, je veš inteligentní, je bakterie inteligentní, je virus inteligentní, jo, prostě je to škála. Jo. Jo. Takže jako můžeme se snažit nastavit nějakou univerzální hranici pro to, co už prohlásíme za inteligentní a co ještě ne. No a stejně tak se o to oni pokoušejí u těch strojů a spolu s vlastně s Van Leeuwenem, což je jako velká evropská kapacita v oboru v informatiky, tak jako postavili takovou sadu podmínek a z těch podmínek vyplývá například, že izraelský obranný systém, myslím, že byla řeč přímo o té železné kopuli, splňuje tyhle ty podmínky. Že je to v podstatě, už jako inteligentní entita. Byť na velmi rudimentární úrovni inteligence, řekněme srovnatelné s třeba s broukem nebo s myší nebo něčím podobným. Jo. Ale brouka, nedovedu si představit, pokud by nešlo o nějaký super chráněný druh, který je důležitý pro nějaký ekosystém nebo tak, tam mě nikdo asi nebude potahovat, že jsem zašlápl brouka, že jo? Když jim zničím tady tohle z toho, tak budu třeba... No, třeba buddhista by ti to vyčítal, že jsi zašlápl brouka. Nech brouka žij, leďme na tu... Buddhista by se s tím nějak srovnal, ne? On by to vyčítal sám sobě, kdyby ho zašlápl. Jo, ale spíš... Dobře, tak jasné. Posuňme to na trošku jinou úroveň, tak za to, že si třeba jako umučil psa, tě zavřou. Jednoznačně, to je jasný, nebo měli by, si myslím, podle mého názoru. Takže vlastně my bychom měli stanovit nějakou, nebo neměli, ale pravděpodobně nastane to, že někde nějaká jasně. skupina lidí se zhodne na nějakých podmínkách, co už můžeme považovat za... Dostáváme se samozřejmě do orwellovského dilematu. Všechna zvířata jsou si rovna, ale některá jsou si rovnější, že? Ale to jsem trošku odbočil. Jako prostě bude třeba... Jo, dobře, asi nikdo nebude nikoho popotahovat za to, že třeba mu jako rozbil systém železná kopule, ale v Japonsku tě budou popotahovat za to, že si třeba někomu zabil Tamagotchi. No a teďka já se ptám, jakoby ve chvíli, kdy třeba budu mít na počítači svůj román nebo svoje účetnictví a někdo přijde a vymaže mi to, tak mi způsobil škodu. A v čem se jako fundamentálně liší vycvičené Tamagotchi oproti napsanému románu? Jo? To je jako bylo ve chvíli, kdy já prostě strávím rok psaním románu nebo rok cvičením Tamagotchi, liší se to vlastně fundamentálně nějak? Jako prostě měním číslička na disku, jako přijde. No tak mění číslička na disku, dobře, no tak v tom případě to už je jako relativizace. Když v tom budeme pokračovat, tak řekněme, no tak když tě zabiju, tak v podstatě trošku jenom změním uspořádání elektronů a protonů, ale v principu jako hmota se nemůže ztratit, že? To jako zákon zachování hmoty a energie jako mluví jasně, že? Takže jako trošku tě překonfiguruju, no a tak to je celé, že? Jasně. Ve chvíli, kdy budu mít prostě třeba komplikovaný program, tak někdo, kdo je třeba odborníkem na nějaký konkrétní programovací jazyk, tak si ten program prohlédne a nějak jakoby interpretuje a zjistí, co dělá. Když to ve chvíli, kdy uvidí natrénovanou neuronovou síť, což je vlastně taky program, tak to nebude schopen člověk jako nějak, i kdyby prostě na to měl Bůh ví kolik času. Pokud s ním bude schopen experimentovat, tak to může zjistit. Experimentováním se to dá zjistit. Jo, ale... Dobře, a teďka řekněme, že tam bude něco, že Afghánistán, Banánistán a on začne prostě skákat a on začne dělat něco. Já ve chvíli, jako backdoor, umím já třeba najít backdoor v neuronové síti, protože když budu mít přístup ke zdrojovému kódu nějakého programu a budu odborníkem dostatečným, tak backdoor najdu. Jo? Když to mám pocit, že ve chvíli, kdy bude nějaký backdoor v neuronové síti, například, že já nevím, ChatGPT ve chvíli, kdy dostane příkaz nějaký,
jo, tak se začne chovat nějak a bude to něco jako forma právě hypnózy, že ve chvíli, kdy já ti řeknu Afghánistán, Bananistán, tak ty začneš skákat po střechách aut, jo. Na tomto se intenzivně pracuje, ale ty backdoory samozřejmě jako v těch strojích existují. A co horšího, dají se jim poměrně snadno podvrhnout. No právě, jo? To jde. No. Dají se jim poměrně snadno podvrhnout. Velmi dobře se třeba ví, že se dají jako třeba kolem silnice rozmístit jako naprosto nevinně vypadající cedule s nějakým obsahem, třeba nějaké jako reklamní poutače, ano. Které ve skutečnosti obsahují takovou informaci, že autonomní auto to přečte jako dopravní značku. Jo. A ono se to vůbec dopravní značce nepodobá a žádného člověka by nenapadlo, že v tom je taková informace. Jo. Ale je to vlastně backdoor do vizuálního systému toho autonomního auta, jo. Které to prostě interpretuje nesprávně. Na tohleto téma se vede intenzivní výzkum, protože to samozřejmě je jedno jako z velmi vážných rizik použití umělé inteligence, že přece jenom lidé jsou v rozpoznávání backdoorů lepší, mnohem lepší než umělá inteligence. Jako i lidé mají své backdoory, i lidé můžeš implantovat do hlavy neuvěřitelné nesmysly, že to jako vidíme, to se děje. Ale přece jenom jsou v tom ještě odolnější než ta umělá inteligence. Předpokládejme, že stvoříme program počítačový, který bude, na kterém se shodneme, že uvnitř je simulovaná inteligentní bytost, jo, která třeba objevuje nějaký svět, nějak se společensky chová, projevuje emoce třeba a podobně. Jo. Já myslím, že něco takového dokonce i už možná i je. Raději možná více bytostí než jedno, protože to jsou autoři, kteří tvrdí, že vlastně jako socializace je nezbytnou podmínkou jako vzniku inteligence. Jo. A já vím, že jsou už i poměrně jakoby velice komplexní nějaké takové ty buňkové automaty, které už se tváří, jakože, že už to vypadá pomalu jak nějaká společnost a podobně. A teďka, ale je mi jasné, že něco, co by se chovalo aspoň tak inteligentně, jako třeba červy, prostě bychom možná neměli. Jako, jo. A teďka já jsem si dal takový příklad, že jako my se můžeme zhodnout, že vidíme na té obrazovce třeba jakoby božím okem nějaké inteligentní chování, jo, které simulujeme. A fundamentálně, a to si myslím, že na tom se 100% shodneme, fundamentálně není rozdíl mezi tím, kdy výpočty tady tohodle provádí počítač, anebo kdy je píšu ručně. Až na to, že to je prostě 100 miliardkrát pomalejší. Jako jo. A teďka my jsme vlastně dospěli k takovému zvláštnímu že to se to člověk jakoby nechce přijmout. Jakože ve chvíli, kdy píše prostě sadu čísel podle nějakého pravidla, takže vlastně se děje něco, co bychom mohli nazvat inteligencí. Jakoby, jo. Teďka tohle téma jsem chvilku řešil ještě z matematiky a v podstatě vzhledem k tomu, že vlastně číslo, které ještě nikdo nevyslovil, existuje, jo? Existují čísla, která jsme ještě nepoužili. A to číslo třeba právě může obsahovat, řekněme, zakodovaný Turingův stroj, který tady tuhle inteligenci vlastně provádí. A já jsem si říkal, že vlastně ona může, my můžeme být, jako celý vesmír tím pádem, už si můžu představit jako simulaci, která je jenom nějaké číslo, který reprezentuje nějaký automat. A je to strašně velká filozofie, jako jo, strašně velké filozofie. Nějakou myšlenku k tomu mi dokážeš říct, jakoby, chápeš, co chci říct? Zhruba asi snad jo. Asi bych k tomu řekl jednu věc. V informatice máme matematicky podložené důkazy, že k tomu, aby nějaký stroj, nemusíme se omezit na stroje, můžeme se prostě bavit o jakékoliv entitě. Jakákoliv takováhle entita jako mohla být
inteligentní. Je to nutná podmínka, nikoli dostačující, jo? Jo. Ale nutná podmínka je k tomu, nutná podmínka je taková, že on musí mít, musí být jako vystaven nějakým nepředvídatelným interakcím. Jo? V momentě, kdy je zcela deterministický, tak to nejde. Aha, jo, takže... Jo, čili musí tam být... Teďka je třeba asi se trošičku podívat na to, jaký je momentálně převládající trend v umělé inteligenci, jak se teda, jak teda popisovat, pojmout vlastně jako nějakou inteligentní entitu. Už více než 10 let, možná 20, je převládající pohled na to, že na inteligenci, umělou inteligenci takový, že je šikovné ji chápat jako inteligentního agenta, který má nějaké senzory, nějaké aktuátory, nějaký v uvozovkách mozeček, jo, a který se pohybuje v nějakém prostředí, buď to sám, nebo obklopen různými jinými agenty, se kterými interaguje, ať už přímo, nebo prostřednictvím toho prostředí. A jednak vlastnosti toho agenta a jednak vlastnosti toho prostředí všechny spolu určují to, jakou míru inteligence ten agent projevuje. Jo. Jo. Čili nemůže to být vlastně jenom... Dobře, dá se říct, jako to, že toto všechno lze digitalizovat a jako zapsat formou řady čísel, ale to se zase už dostáváme do té analogie s tím, že prostě všechno jsou atomy. Jo, čili já myslím, že je hrozně důležité popisovat jevy na vhodné škále. Jo. Když se budeme bavit o tom, co si dáme na oběd, tak je možné se na to dívat z pohledu kvantové fyziky, ale kvantová fyzika jako nástroj uchopení tady tohohle nám příliš nepomůže. Jo? Takže stejně tak vlastně si myslím, že tady tato škála toho inteligentního agenta nebo inteligentních agentů je vhodná k úvahám o inteligenci a že nám k ní příliš nepomůže úvaha nebo představa toho, že jako píšu na papír řadu čísel a tím, že vlastně jako vytvářím nějaký kód, který za dejme tomu určitých podmínek, kdy ten kód bude dlouhý nějaké biliony a triliony, míst, jakože může reprezentovat něco inteligentního. Jo? Ta reprezentace prostě musí vést k nějakému, no teď to neumím úplně sformulovat. Jo? To je spíš už filozofie, než nějaká matematika nebo IT, že jo? A o filozofii si asi budeme muset popovídat jindy. O filozofii bychom mohli zaplnit spoustu takových pořadů. Tak my necháme naše diváky rozhodnout nedeterministicky, jestli bychom se mohli pobavit do budoucna i o nějakých filozofických aspektech tady tohohle. Já ti pro teďka děkuju a budu se těšit, třeba příště zase někdy si popovídáme o umělé inteligenci a dalších věcech. Díky. Díky. A jsme hotoví. Já teďka ke konci, já nevím, to nějak prostřihni, já jsem se tam tak jako zamotal, jo, protože to byla prostě už tak komplikovaná věc. Já jsem strašně, ale víš co, to je totiž dobrý, protože já jsem tu otázku sám nedokázal úplně perfektně jakoby formulovat. A vůbec se o tom teďka s tebou nechci bavit, protože prostě já si to chci nechat, že kdyby náhodou, jo, jsme měli příležitost opět před kamerou, protože já mám pocit, že to je strašlivě, že to prostě člověka hrozně, ta simulační hypotéza, že ve chvíli, kdy my budeme schopni jednou postavit stroj, který je schopen simulovat naši realitu, tak v podstatě je pravděpodobné, že že v tom stroji ty bytosti budou taky schopni takový stroj postavit. Jo? Jasně. Takže pak máš želvy až úplně dolů. Jako, jo. No.
Já asi nemůžu, než se zase odkázat na svého oblíbeného Stanislava Lema. No. On jako všechny tyhle ty věci už před 40 lety předvídal, ano, a popsal. Všechny. Jo? Jo. Jako prostě jako strojového básníka, jo? Tady tyhle ty právní problémy, které vyplynou z umělé inteligence. Tenhle ten stroj, který jako sám v sobě vytváří realitu a v podstatě se v určité momentě začne považovat za Boha, jo? Nebo něco takového. Jo, světy ve stroji, jo, které vlastně kde vzniknou bytosti, které vytvářejí další stroje, které vytvářejí další světy a tak dále, tuhle tu škálu, jo, jako to prostě, to tam všecko je, jo, jako a je to tam jako rozvedený, jako možné důsledky, možné situace, které prostě by vznikaly, jo. Jo, jakoby já o tom taky uvažuji, akorát o tom nepíšu knihy a navíc si myslím, že už často byly napsané, jenom jsem teda uvažoval, že ve chvíli, kdy se třeba uvažuje, že nějaký superpočítač simuluje náš vesmír, tak a aplikuju na to, na to Murův zákon, tak spíš než, že náš vesmír simuluje superpočítač, tak to je domácí úkol nějaké naddimenzionální bytosti, která prostě to přinesla do školy. A podívej se, no tady máš, jo, tady se ti udělala hezká sluneční soustava, no to je pěkný, jo, dostaneš jedničku. No. Jo, a tady, co to tam je, to jsou lidi, no, víš co, vyhoď to. No. Jo, jako ta, ano, to tam taky, jako tenhle problém se řeší v mnoha knížkách, jo. Jedna z těch povídek se jmenuje Golem 14, že? Ale tak to je jako hodně filozofické. A pak jsou tam jako v těch groteskách právě takové věci, jako že se tam prostě, jako že se tam vyvine nějaká taková jako nějací jako mikrominiáni, jo. A teďka on jako je pozoruje prostě tím jako mikroskopem a říká jako au, oni na mě střelili nějakým laserem, jo. Lasery. Jo, no, tak to je. No a potom mě třeba napadá, že bychom mohli zkusit, pokud jsme v nějaké simulaci, jako komunikovat s tím člověkem, který nás simuluje, nebo s tou bytostí, jo. Jsem si říkal, že by mohla existovat třeba sekta, která se rozhodne rozblikat celou galaxii, aby to prostě ta bytost na svém zobrazovači nějak viděla, že se děje něco velice podivného, jo, tam bliká galaxie, jo, protože kolem ní třeba nějaký clony kolem všech hvězd souhlasně oblítávají nebo něco takového. A říkal jsem si třeba, že vlastně ekonomicky nedává moc smysl zatím, nebo v nejbližších tisících let, cestovat k jiným hvězdám. A že je podle mě pravděpodobnější, že spíš nějaká sekta postaví kosmickou loď, která někam poletí, než že by to někdo udělal ze zjištných důvodů. No, tak ekonomicky nemá smysl ani cestovat na Měsíc nebo na Mars. Jako tam to je vyloženě, jako tam nějaká ekonomická návratnost se dá očekávat podle mě nikdy. No těžba, těžba asteroidů bude dávat smysl. No dobře, jasně, ale jako než tam vytěžíš něco, co by ti jako vynaložilo ty náklady ve 100 miliardách dolarů, že, které jako tyhle ty programy stály. Tam je potřeba spoléhat na tu přirozenou expanzní že jsme expanzní druh, no, expanzivní, spíš jak jsme expanzivní. Jo, jako umím si představit možná něco jako ta kolonizace Marsu, možná někdy nějaká, jo. Tak ale od severního po jižní pol jsme všude jako lidi, jo, stejně jako třeba potkaní. A myslím si, že vlastně se nenecháme zastavit nějakým severním pólem. Jako, že. No tak nějaké jako syntetické tělo, které by tam jako mohlo žít, že? Aniž by muselo furt jako mít skafandr a přísun nějakých jako takových věcí. No jako to už z toho, že Jeva, to už můžeme další hodinu povídat o tom, že vlastně. Ale to není na mě, to už je na někoho jiného.